Děkuji, dobrý večer. Nezlobte se, že začínáme později. A první část toho dnešního setkání je věnovaná filmu. A já jsem připravil na to téma jednak citát básně Egona Bondyho, který odkazuje do dávné minulosti sovětského filmu a nemá vlastně s tím naším tématem příliš společného, protože už dneska neexistuje ani sovětský film a tím pádem ani jeho vědecká dimenze. Nýbrž došlo k situaci, která je úplně nová a o které jsem chtěl navrhnout, že bychom mohli dneska stručně tady společně pohovořit. Já jsem se soustředil v tom, co jsem připravil, na filmy, které byly natočeny v Rusku za posledních vlastně 15 let. Všechny jsou až po roce 2000 a za posledních 15 let samozřejmě v Rusku vznikly stovky filmů a vy jste viděli možná filmy, které já jsem neviděl, a proto je můj příspěvek skutečně jenom takovou vstupní branou k diskusi nebo k vzájemné výměně zkušeností o tom, co vlastně ten nejenom postsovětský, ale film, který už se týká období po 90. letech, co vlastně znamená a jak se v něm můžeme vyznat. Samozřejmě, že bylo by možné k tomu přistoupit nejrůznějším způsobem, pohroužit se podrobněji do poetiky jednoho autora nebo dvou autorů. Já jsem se rozhodl pro takový přístup, který je povrchnější a který předpokládá takový vhled do jakýchsi, jak se mně zdá, těžišť nebo výrazných trendů toho současného ruského filmu. A budu rád, když mě opravíte, doplníte nebo vyslovíte nějakou jinou tezi. Já jsem připravil pro přehled 10 bodů, ale tenhle přístroj stejně za chvíli přestane být napájen zbytky energie, které v něm ještě jsou, takže potom už můžeme mluvit a nerozptylovat se obrázky, protože ty obrázky se všechny vypnou. Ale těch 10 bodů, to jsou pro mě takové opěrné body, jakási těžiště, řekněme, kinematograficky estetických uběžníků, kterými se film v Rusku za posledních 15 let ubírá. Ten první bod, není to seřazeno chronologicky, nýbrž řekněme typologicky, a chtěl jsem začít případem, který asi znáte i z vlastní divácké zkušenosti. To je ten film Andreje Zviaginceva, který se jmenuje Leviatán, který se promítá v Ostravě podstatně dřív než v samotném Rusku a který v posledních týdnech vyvolává neobyčejně masivní a neobyčejně vlastně konfliktní diskuse v Rusku i po celém světě. Leviatán dostal někdy předvčírem ocenění, které se jmenuje Zlatý globus a které se považuje, jak asi víte, za takový předstupeň k Oscaru. Žádný ruský film za posledních 45 let tohoto americké ocenění nedostal. Poslední film, který byl touto významnou cenou vyznamenán, byla Bondarčukova Vojna a mír v roce 1969. A nyní Leviatan, film, který
v té své typologické zkratce jsem označil jako nový ruský patos. Ten nový ruský patos je výrazně společensky kritický. Pokud jste ten film viděli, tak víte, že velmi ostře kritizuje poměry v ruské společnosti. To je také důvodem spíš než estetické jeho kvality, o kterých celkem všichni se shodují, že to je velmi profesionálně natočený a přesvědčivě natočený film, tak ty hlavní rozpory ohledně toho filmu se týkají jeho dimenze ideologické. V Rusku panuje názor mezi těmi, řekněme, vůči režimu méně kritickými diváky a recenzenty. Panuje názor, že to je film, který vznikl na základě vlastně západního zadání, že odpovídá na určité očekávání, které v západní Evropě a ve Spojených státech existuje ohledně toho, jak vlastně dnešní Rusko prostřednictvím filmového obrazu reprezentovat. Ten zvuk teda vlastně nemáme, že jo? Nefunguje to. Proč nový ruský patos? Já nevím, jestli jste viděli starší Zvjagincevovy filmy, které taky byly velmi úspěšné v mezinárodním měřítku. Ten první film, který znamenal takový průlom, Zvjagincevův průlom do mezinárodního kinematografického prostředí, ten se jmenoval Návrat, Vazvrašenie. Druhý takový výrazný jeho film se jmenoval před několika lety Izgnánie, vyhnání. A tím patosem, patos je tedy kategorie z antické estetiky, která označuje vyvolání emocí vznikající vlastně nějakým souběhem. No, paráda. Nějakým souběhem té stránky produkce a recepce, že ta strana vysílající a přijímající společně se podílí na vyvolání emocí, a to je pro Zvjaginceva typické. Ten patos znamená také orientaci na otázky víry, duchovnosti, spirituality a řekněme u běžníku transcendentálního. Tím jsou ty jeho filmy typické. A v Leviatanu poprvé ten patos je zároveň velmi ostře kritický. Já jsem zapomněl uvést ještě jeden jeho film, který já osobně považuji za nejlepší a který je z hlediska společenské kritiky mnohem méně významný a který se jmenuje Jelena. Jinak všechny ty filmy vám doporučuju, pokud by vás některý z nich zaujal, tak všechny jsou vlastně v internetu docela snadno dostupné a často i s nějakými titulky anglickými, když ne českými. A ta Jelena, to je vlastně skvěle soustředěně natočený film s vynikajícími hereckými výkony, který je úplně komorní. Tady ten Leviatan je Zvjagincevův jako nejkritičtější a nejpolitičtější film a zajímalo by mě potom ti z vás, kteří ho viděli, jaký na něj máte názor. Mně se zdá na jednu stranu velmi zdatně herecky a vizuálně zpracovaným takovým kritickým podobenstvím o zvůli, která v Rusku ovládá politickou scénu v těch menších místech. Ten film se odehrává na dalekém severu, byl natáčen v takové vesnici u Murmansku, kde teď taky velmi protestují proti tomu filmu, říkají, že to je všechno lež, že tam ve skutečnosti u nich nejsou poměry vůbec tak beznadějně skorumpované a že lidi mnohem méně chlastají, než se v tom filmu ukazuje. A je to tedy ta beznaděj, pro kterou
je ještě v tomto filmu typické to exotické prostředí, vlastně místa, které je úplně odtržené jakoby od toho evropského Ruska a kde nějaké lokální prostředí vytváří své vlastní zákonitosti. My to trochu známe z českého filmu, kde taky existuje taková celá vlna filmů z české vesnice, kde také to vesnické prostředí je nějak uzavřené a vytváří svoje vlastní zákonitosti a svoje vlastní parametry. V Rusku je to samozřejmě v mnohem větší míře, protože tam jsou větší vzdálenosti a větší rozdíl mezi těmi jednotlivými lokalitami. A myslím, že pro nějaké další bádání o ruském filmu právě ten aspekt místa, aspekt krajiny a odlehlosti, která formuje prostředí a formuje jeho vlastnosti, je velice zajímavý, že ta vnitřní exotika, která není za hranicemi Ruska, ale je v rámci té obrovské země na nějakých samostatně fungujících místech, je velice takovým pozoruhodným aspektem. Tak jsou tam typické, tohle je teda trailer k tomu filmu pro ty, kdo ho neviděli, jsou tam ty, ono to není moc vidět stejně, že jo. Jsou tam ty typické scény, které jsou známé třeba ze záznamu. Já jsem to dal trošku níž, abychom měli ten zvuk, abychom se zároveň slyšeli. Jo. Scény typické z ruského soudnictví, kdy se velmi rychle a nesrozumitelně předčítají zničující rozsudky, to je vlastně také narážka na soud z Pussy Riot, kde celé hodiny předčítala obžaloba naprosto nesrozumitelným drmolením ty dlouhé věty vedoucí k vlastně k předem připravenému rozsudku. Vidíte, že ta krajina je taková formující pro prezentaci příběhu toho subjektu, toho individua, které v potýkání s kriminalizovaným aparátem vůbec nemá žádnou šanci. Vůbec nemá žádnou šanci přežít. Ten hlavní hrdina je zbaven místní nomenklaturou, je zbaven svého domu, který pro něj má velký význam, protože tam žili jeho předci, přijede mu pomáhat v boji s tou nomenklaturou advokát z Moskvy, který je ale také velice snadno vyřazen brutálními metodami z té právní hry a v narážce na biblickou knihu biblický příběh Joba je ten hrdina stíhán jednou pohromou za druhou a nakonec vlastně jeho žena spáchá sebevraždu a ta sebevražda je zmanipulována jako vražda a ten hrdina odchází na 15 let do vězení a vítězí naprosto pesimisticky ta cynická zvůle místní nomenklatury. Taky to vidíme. Tady to je vidět správně a tady vzhůru nohama, to je zajímavé. Teď se to všechno převrátilo, ale tady to vidět dobře. To je montáž z ruského internetu. V internetu ten film má naprosto neuvěřitelnou recepci. Pokud sledujete třeba nějaké zpravodajství na Twitteru, tak tam každou hodinu přibude několik desítek komentářů týkajících se tohoto filmu, které jsou buď velmi nenávistně kritické nebo velmi nadšené. A jeden z těch userů prostřednictvím takové rafinované fotomontáže do jedné výrazné scény, kde představitel té skorumpované nomenklatury, to je ten starosta města v kostele, se účastní naprosto formalizovaného pravoslavného rituálu, který pouze obsluhuje
tu nomenklaturu vladyka pravoslavné církve je tam součástí toho skorumpovaného aparátu a byl tam takhle aktualizován celý ten výjev prostřednictvím fotomontáže. Další takový výrazný jev ruského filmu po roce 2000 je natáčení heroických vlasteneckých filmů s válečnou tematikou. Já jsem ho nazval hollywoodský ruský vlastenecký heroismus a myslím, že za poslední dobu takovým nejvýraznějším případem tohoto typu je film, který se jmenuje Brestská pevnost, Brestská krěpost. Teď tam něco mluví v tom a nevím co. Režisérem toho filmu je Alexandr Kott. Já nevím, kdo tam mluví. Nevím, někdo nám do toho mluví, ale to nevadí. Ta Brestská pevnost je v dějinách ruských válečných filmů výjimečná tím, že to je film natočený s obrovskými náklady a s použitím nejsoučasnější, nejrafinovanější hollywoodské technologie a počítačové technologie. Je to film velmi manipulativní, co se týče, řekněme, takového ideologického vyznění. Je to film, který jehož děj se odehrává v létě roku 1941 na začátku takzvané Velké vlastenecké války, na začátku té části druhé světové války, která se začala týkat Ruska poté, co v rámci akce Barbarossa Wehrmacht napadl Sovětský svaz a sovětští vojáci v té Brestské pevnosti čelí německému obklíčení, nepřipravení na tento útok. Co je na tom příznačné, signifikantní, je, že ten film vznikl na základě rusko-běloruské takové platformy, jejímž úkolem bylo oslavit důstojně 65. výročí vítězství nad fašismem ve Velké vlastenecké válce. Pracovalo na tom obrovské množství firem, je tam asi 500 scén vytvořených za pomocí počítačové grafiky a ten film vlastně navazuje na tradici válečných filmů 50. let, které možná někteří z vás si ještě pamatují a vlastně velice sofistikovanou technologií obsluhuje dnešní oficiální výklad dějin Velké vlastenecké války, nepřipouští vlastně nic z toho, co se v západní a od perestrojky i v pozdně sovětském a postsovětském období uvádělo jako historická a výkladová fakta zpochybňující ten černobílý jednoznačný výklad války. Je to film heroizující, který obsluhuje ten nespochybněný obraz ruského hrdinství a ve srovnání s jinými podobnými manipulativními snímky je na něm výrazná ta technologická bravura. Jinak vidíte, že v nejhorších tradicích takového
afirmativního realismu, bych řekl, bez jakékoliv nadsázky, vlastně bez jakéhokoliv odstupu k tomu vztahu mezi jakýmsi historickým momentem a jeho reprezentaci filmovým obrazem, je tady divák vtahován do historické skutečnosti před 65 lety. Ještě jeden takový poslední, já jsem vybral dva příklady, to je jednak tuto hollywoodskou, ruskou, vlasteneckou, heroickou linii a potom ještě jeden příklad, který považuji tyto dva příklady, ten patriotický a ten, který bych nazval cynickou duchovností a který tady zosobňuje Kiril Serebrennikov. Ty jsou pro mě natolik výrazné, že jsem je chtěl zmínit, ačkoliv jinak v těch dalších bodech jsem se chtěl soustředit spíš na filmy, které bych vám rád doporučil, protože je považuji za to nejlepší, vlastně typologicky nejlepší, co se v ruském filmu za posledních 15 let děje. Ale to určitě se nedá říct tady o té cynické duchovnosti Kirila Srebrenikova, to je nejvýrazněji v jeho případě uskutečněno ve filmu, který se jmenuje Jurjev děň, který pojednává také o ruské vesnici a o takovém duchovním obratu hrdinky, která se dostává do velmi svízelné situace během návštěvy takové zapadlé ruské vesnice a končí vlastně v klášteře. A proč ten film vůbec stojí za zmínku, ten důvod, myslím, spočívá v tom, že ukazuje manipulaci tou spirituální dimenzí. To je něco, co neznáme vlastně, co neznáme vůbec z dějin sovětského filmu. Pravoslavná spiritualita, která se zneužívá k určitému citovému vydírání diváka. Zajímavý ten případ je tím, že Kiril Serebrennikov je velmi nadaný divadelní a filmový režisér, významný divadelní a filmový režisér, který film Jurjev děň natočil prostě jako zakázku obsluhující určité očekávání a pracující teda s tou pravoslavnou duchovností jako s nějakým principem takového emocionálního nátlaku na diváka. Estetická dominanta, která mně připadá mimořádně zajímavá a slibná, to je přístup, který bych rád dokumentoval filmem, který se jmenuje Avsianky v originále. Avsianky jsou strnadi. Jsou to takoví ptáčci malí, kteří ve filmu režiséra, který se jmenuje Fedorčenko, hrají důležitou roli. A tuto estetickou dominantu bych nazval mokyu etnologie. Víte, že v současné době je velký trend nejenom ve světové kinematografii, ale i v divadle a v jiných uměleckých žánrech, který se jmenuje mockumentary, neboli stylizovaný dokumentární přístup, který ve skutečnosti dokumentárnost používá jako princip, ačkoliv s ní zachází jako s běžnou fikcí. A Alexej Fedorčenko v tom filmu Avsianky pracuje s
s etnickou, vlastně s tou obrovskou etnickou diverzitou Ruska, s tou pestrostí ruského etnologického pole, kde vedle sebe koexistují desítky a z jistého úhlu pohledu i stovky různých národností, o mnohých z nichž se běžně vůbec neví. Fedorčenko natočil tento film, to je ten Fedorčenko, a natočil ten film Strnadi o národě Marijců, kteří sice skutečně existují, ale spousta rituálů, které v tom filmu jsou představeny, je fiktivní. A ten film je velmi komorní a pojednává o pohřbívání ženy, jednoho z protagonistů toho filmu. A v průběhu toho pohřbu, který ve filmu, jehož jsme ve filmu svědky, se odvíjí vyprávění o životě toho páru, o životě té ženy a o životě toho národa. A Fedorčenko natočil už před filmem Avsianky jeden výjimečný film, který se jmenuje Pěrvě na luně, první na měsíci, a který podobným mockumentaristickým způsobem dokumentuje pokusy o přistání na měsíci, které se v Sovětském svazu podle scénáře toho filmu odehrávaly už ve 30. letech 20. století. A je to film významný svojí takovou tajemnou a pronikavou poetikou, která mísí etnologii s fikcí. Tam jsou nejrůznější lidové rituály. Jeden z nich je obzvlášť výrazný a vedl k tomu, že ten film byl označen v Rusku oficiálními místy za pornografický, protože tam je krásná scéna, kdy se hrdinkám před svatbou zaplétají takové pestrobarevné copánky přímo na pohlaví. A není to vůbec scéna pornografická, je velice poetická a je takovým výmluvným svědectvím o tom, jak vlastně etnografie a celá ta oblast folkloru je jakousi paralelní realitou, která se nejrůznějšími způsoby promítá do té pragmatické každodennosti. Jeden z protagonistů toho filmu, právě manžel té zesnulé Táni, je ředitelem místní papírny a je tam vlastně jedna rovina toho filmu taková velmi, velmi pragmaticky věcná, popisující povrch věcí a života v tom malém městě, a do toho jakoby fiktivní dimenze pronikající do téhle každodenní reality a ozvláštňující ji a naplňující tajemnými významy je právě ta rovina toho vlastně fiktivního folkloru. Tak to je film velmi pozoruhodný, stejně jako další film z takového tematického bloku nebo těžiště, které bych nazval extrémní zkušenosti, ale extrémní nikoliv ve smyslu efektních výbuchů z druhé světové války, nýbrž ve smyslu lidské zkušenosti. Režisér Popogrebský, kterého tady vidíte na portrétu, natočil film, který jste také možná viděli nebo o něm slyšeli, jmenuje se Kak ja pravil prošlým lietom, což je taková gramatická výchylka a do češtiny bez té gramatické výchylky by se ten titul dal přeložit jako Jak jsem strávil loňské léto. A je to film, který opět podobně jako Zviagincevův Leviatan se odehrává na velmi odlehlém místě na Čukotce, na takové meteorologické stanici, kde se scházejí dva muži, kteří tam
prožívají velké drama svého vzájemného vztahu a taky vztahu s přírodou, dosti drsnou přírodou toho prostředí. Ten film získal velkou řadu ocenění a pojednává vlastně o konfliktu, který je jednak generační, ale co je ještě zajímavější, je úplně existenciální a týká se izolace individua. Ti dva muži jsou vlastně odsouzeni k takovému vztahu, který si nezvolili. Oni se ocitají jako badatelé, jako měřiči na té meteorologické stanici a ocitají se tam v takovém klubku vzájemných lží, podvodů, výhružek a nebezpečenství a řeší jednak svůj vzájemný vztah, ale také vztah vlastně ke svému předešlému životu. A celé to drama je rámované tou krajinou, kterou tady vidíte a která vlastně umožňuje tomu individu, to je něco, co třeba v českém filmu není dost dobře možné, umožňuje mu konfrontaci s nějakým extrémem, který se týká teritoria, ale zároveň to teritorium vlastně promítá ten konflikt a to drama jakoby dovnitř lidského individua a je to teda extrémní situace, která je vnější a vnitřní zároveň. Velmi zajímavý případ autorské kinematografie, který v roce 2010 získal Stříbrného medvěda na Berlinále. Je tam fantastická kamera Pavla Kostomarova, jednoho z nejlepších současných kameramanů vůbec v ruském filmu a vynikající herecké výkony, které potom byly oceněny také na filmovém festivalu v Londýně. Další z těch těžišť, které bych chtěl zmínit, nese pracovní název psychedelický psychologismus a za jeho výrazného představitele můžeme považovat Sergeje Lobana. To je autor, který na začátku toho období, o kterém mluvíme, už po roce 2000, natočil fantastický film, který se jmenuje Pyl, to znamená prach, a který byl natočený s úplně minimálními náklady, to je takový absolutní protiklad třeba Brestské pevnosti, kde na začátku je rozpočet 30 milionů dolarů a potom se vlastně řeší, jak je investovat do heroizace druhé světové války z dnešní perspektivy, z hlediska dnešních ideologických zadání. Tady ta Pyl Sergeje Lobana vychází z úplně opačných východisek s ruční kamerou a s velmi silným nápadem, kdy vlastně hrdina v dnešní Moskvě se dostává do takové spleti pochybností, jednak o tom, co se děje kolem něj ve společnosti, ale zároveň také o tom, co se děje v jeho hlavě. Jsou tam výrazné takové manipulace vůbec s fungováním lidského mozku. To je velmi dobře známé téma i z americké kinematografie a tady ale v tomto filmu je ten případ odlišný tím, že se to všechno odehrává v takové ruské zběsilosti. Jeho další film, který je relativně nedávný, se jmenuje Chapiteau. Bylo to tam teď napsané někde? Něco jako Chapiteau Show.
A ten film získal teď nové aktuální vyznění, protože se natáčel na Krymu, který byl tehdy ještě ukrajinský, a hraje v něm tenhle herec, kterého jste teď viděli uprostřed, a který se jmenuje Mamonov, a který právě představuje takové psychedelické herectví. Jo. To je velmi a hraje v tom také hlavní roli tenhle zvláštní nezapomenutelný herec, který je neustále ve stavu takového psychedelického úletu. Jo. A vlastně je to psychedelie, která je zajímavá tím, že není způsobená narkotickými látkami, ale není ani způsobená jenom těmi skutečně lékařskými nebo lékařsky policejními zásahy do mozku. Nýbrž je to taková psychedelie všednodennosti, bych řekl. Ten člověk žije v takovém introvertním úletu a v tom filmu prožívá takový neúspěšný milostný román s tou dívkou, kterou vidíte, jak tam otevírá dveře v té krymské haciendě. A řekl bych, že ta postava tohoto herce se pro takový psychedelický realismus v současném ruském filmu stala velmi příznačnou. No a zároveň je ten autor Sergej Loban, teď se to celý vypne asi už, je ten Sergej Loban také významný tím, že představuje tu úplně nejnezávislejší polohu v současném ruském filmu. On taky natáčí jenom jeden film třeba za 5 nebo za 8 let a nespoléhá na státní financování, nýbrž podobně jako třeba na začátku své dráhy Jim Jarmusch ty filmy natáčí v takovém naprosto nezávislém prostředí svých přátel a producentů, kteří rozumí jeho vnímání filmového obrazu. Další autor, kterého bych rád zmínil, se jmenuje Sergej Loznica. A ten trend v současném ruském filmu, nebo v rusko-ukrajinském filmu, který Loznica zosobňuje, jsem nazval nečesky. Já neumím španělsky, takže se omlouvám, jestli to přečtu špatně, ale je to název jednoho starého mexického filmu ze 70. let, Más negro que la noche. Ti z vás, kteří umí španělsky na rozdíl ode mě, tak ví, že to znamená černější než noc. To byl takový horor mexický z roku 1975. A já bych to uvedl, černější než noc bych uvedl jako takovou metaforu toho, čím se zabývá Loznica nejvýrazněji ve filmu, který se jmenuje Šťastě majo, také byl v Evropě relativně úspěšný, Moje štěstí by se to dalo přeložit. A Loznica je vynikajícím dokumentaristou, teď natočil velký film o Majdanu, protože je také spojený biograficky s Ukrajinou, ale v tom hraném filmu pokračuje v tradici, která má v ruské kinematografii dlouhou linii a označuje se ruským slovem černucha. Jo, také proto černější než noc. Ta černucha je vlastně žánr filmů, které se začaly natáčet už za perestrojky a které líčí jakousi drastickou a často opravdu velice drsně drastickou beznaděj současného ruského života a těch gangsterských brutálních praktik, které tuto realitu nějak formátují. Je jeden takový film, který je ještě mnohem horší než Šťastě majo, se jmenuje Čužája a odehrává se částečně v Praze, ale u toho bych se vůbec nechtěl pozastavovat. To Šťastě majo mě třeba osobně také je estetický trend dost nesympatický, pracující s takovým emocionálním nátlakem, zprostředkovaným brutalitou. Je to příběh člověka, který se v ruské provincii dostane do úplně beznadějného takového, do beznadějné situace policejního, brutální policejní zvůle a násilí, z které marně
hledá východisko, lidé se tam nejenom vraždí, ale vůbec jakoby mizí, v té poetice mizí jakýkoliv opěrný bod, který by poskytoval jakoukoliv naději na nějaké vnitřní nebo vnější východisko. Je to takový propad individua až na dno nějakého pekla. Přitom Loznica je zároveň vlastně autor, který pracuje s dost takovými naivními etickými ideály, chystal se, než začala válka na Ukrajině a než věnoval veškeré svoje síly tomu velkému filmu o Majdanu, tak se chystal natočit velký takový morální příběh o Babím jaru, o masakru židů za druhé světové války, který se v sovětské historiografii desítky let tajil. A pracuje vlastně s takovou jakoby angažovanou mravností ve filmu, který ale v tom filmu Šástě Majo se převrací nebo zvrací, bych řekl, do takové skutečně černé beznaděje. Tím úplným protipólem, co se týče vyznění, je trend, který je naopak velmi, velmi veselý, a který bych nazval takovou typologickou nálepkou Back in the USSR. To je typ filmů, které podobně jako třeba v českém filmu Rebelové se vrací do sovětských dějin, vrací se do nich s odstupem muzikálového žánru, tedy s velkým jakoby žánrovým takovým rastrem, který tu sovětskou historii, v tomto případě sovětskou historii 50. let, líčí s nadsázkou, velmi stylizovaně, velmi teatralizovaně. Je to inscenace jevu, který se jmenuje v ruštině Stiliagi, tak se také jmenuje ten film. A Stiliagi to byli takoví ruští frajeři v 50. letech, kteří se snažili vypadat jako americká mládež, ačkoliv o tom, jak americká mládež ve skutečnosti vypadá, neměli přesné ponětí. Také je tam krásná scéna v tom filmu, kdy se jeden ten Stiliaga dostane potom skutečně jakýmsi zázrakem do Ameriky a vrací se zpátky do Sovětského svazu druhé poloviny 50. let a velmi rozčarovaně těm ostatním Stiliagam říká, že vlastně všechno je úplně vzhůru nohama na světě, protože v Americe žádný Stiliagi vlastně vůbec neexistují a všechno tam vypadá úplně jinak, než si představovali. Režisér tohoto filmu je vlastně už z hlediska té novodobé ruské kinematografie už starší autor, narozený v roce 1962. Jmenuje se Valery Todorovský, natočil několik vynikajících filmů už v 90. letech, o kterých tu dneska nemluvíme. Jeho podle mě nejkrásnější film z tohoto období se jmenuje Strana gluchých z roku 1998, Země hluchých. A tady ten film Stiliagi je velice zdařilým pokusem o takový odlehčený, ale přitom i v jistých momentech závažný pohled na tu uniformitu sovětské společnosti období takzvaného tání, teda té Chruščovovy etapy moci po Stalinově smrti v roce 1953, kdy dochází k částečnému uvolnění poměrů a kdy se v sovětských velkoměstech objevují tito frajírci, kteří si říkají Stiliagi, kteří se nekonformně oblékají. Trochu to také stylistikou v něčem připomíná film motivovaný právě Egonem Bondym, který se jmenuje Tři sezóny v pekle, tou jakoby odlehčenou perspektivou, a zároveň tam jsou velmi stylizovaně přítomné ty
mechanismy vlastně kolektivního nátlaku na to individuum, které se snaží v druhé polovině 50. let v sovětské společnosti nějak vybočit třeba tím, že má jinou barvu saka nebo nějaký bizardní účes na hlavě. A ten film je, myslím, lehkomyslný, elegantní, dobře stravitelný a zároveň ale nepostrádá něco z takového pronikavého vhledu do té dávné skutečnosti, ačkoliv se vůbec nesnaží ji líčit nějak deskriptivně, nějak popisně, nějak historiograficky výstižně, nýbrž pracuje s velmi vlastně nápaditou takovou místy téměř surrealistickou muzikálovou kamerou. Dostáváme se už k předposlední kategorii a nestačím se divit, že ještě drží baterie, k autorovi, kterého určitě znáte. Já jsem se na závěr v těch posledních dvou kategoriích nebo těch nějakých typologických minibodech vrátil ke dvěma takovým absolutním klasikům současné ruské kinematografie, kteří jsou velmi proslulí a jejichž poetika je naprosto nezaměnitelná, velmi silná, autorská, strhující, ačkoliv ne všechna jejich díla jsou, myslím, jednoznačně zdařilá. Jeden z nich je Alexandr Sakurov, autor, který ohromně pozoruhodně začal takovými polodokumentárními filmy už v 80. letech a jehož jeden z posledních filmů se jmenuje Faust, byl natočen v roce 2011 a ten, tu nálepku, kterou pro dnešní setkání jsem se pracovně pokusil sformulovat, bych označil za komplexní kulturosofii. No, Sakurov se snaží vlastně v těch filmech podat jakési takové velké vizuálně kulturosofické bloky představ a takových sugestivních vizuálních konglomerátů, které se týkají totalitarismu 20. století, ale nejenom sovětského, ale i třeba japonského. Natočil jeden z filmů tetralogie, jejímž posledním dílem je právě Faust, natočil o japonském císaři. Jeden z těch filmů je o Hitlerovi, další o Leninovi, třetí o japonském císaři a čtvrtý o Faustovi. A je to vlastně estetika, která pracuje s velkou mírou stylizace a která je zajímavá už tím, že se snaží nejenom ruské dějiny, ale také třeba ruské výtvarné umění a jakýsi kulturní model usouvztažnit s evropským, protože to je samozřejmě otázka, která jakkoliv je banální, tak je zároveň závažná, jak třeba recepce Fausta se promítá do ruských dějin 18. a 19. století. Jeho takový film, který jste možná zaznamenali a který je právě typický pro ten jev, který bych nazval komplexní kulturozofií, se jmenuje Ruská archa, Ruský kavčík. A to je film, který je pro Sakurova příznačný tím maximalismem. To je film, který je natočený na jediný záběr. To je, jak víte, v dějinách kinematografie nikoliv jediný případ tohoto typu, ale přece jenom jako velmi extrémní případ, kdy po týdnech a měsících zkoušek a aranžování se potom kamera nezastaví 90 minut a točí se skutečně bez střihu. On tenhle zběsilý film Ruská archa natočil navíc v ruské Ermitáži, kde probíhá takový kulturozofická pouť ruskými dějinami na základě obrazů visících v Ermitáži a komentovaných
textem z Markýze de Kistina. To byla taková kultovní kniha v Rusku 19. století, která vlastně z vnějšího evropského pohledu velmi kriticky popisuje, co vlastně Rusko znamená a co se tam děje. Poslední můj bod se jmenuje vizuální antropologie. Je to také přístup nesmírně maximalistický a nesmírně důsledný. Autorem filmu, který bych rád zmínil jako poslední příklad, je Alexej German, který se v 80. letech zapsal do dějin ruského filmu svým filmem, svým snímkem Můj druh Ivan Lapšin, můj přítel Ivan Lapšin, a v následujícím desetiletí vytvořil další takový monument, který se jmenuje Chrustaljov mašinu, Chrustaljové vůz. Jeho poslední film, který natočil těsně před tím, než zemřel, v loni nebo předloni, se jmenuje Trudno li být bogom, je těžké být bohem. Je to film, který vychází ze scénáře bratrů Strugackých, je to vlastně science fiction, ale science fiction právě ve stylu vizuální antropologie Alexeje Germana. Ten styl je založený na mnohovrstevném obrazu, který se pokouší o takovou antropologickou, vlastně antropologickou mikrohistorickou sondu do skutečnosti, jak si tuto formulaci představit názorně. Třeba v tom filmu Chrustaljov mašinu, tam jde o období masového zatýkání, o stalinismus v té epoše nejhoršího teroru konce 30. let, který ale vůbec není představen nějak politicky a nějak dějově, nýbrž takovým jakoby mikroskopickým vhledem třeba do úplně miniaturních detailů komunálních bytů v Moskvě nebo v Leningradu, kde vidíme prostřednictvím takové rafinované, velice stísňující svým efektem kamery, vidíme jakési záhyby dveří, nějaké minimální prostory mezi vařičem, linolem a stěnou, a tam se pohybují postavy v nějakých starých nátělnicích, kteří někam přenášejí tyto typické nádobí ze sovětských komunálních kuchyň, a vzniká vlastně atmosféra, která dějově, sižetem vůbec není politická, vůbec není ideologická, ale zprostředkuje atmosféru té doby jakoby zevnitř, prostřednictvím těch mikroskopických detailů, které German reprodukuje neobyčejně náročně kompilovaným obrazem. Podobně postupuje v tom filmu Trudno li být bogom, kde teda se děj odehrává na jakési jiné planetě, ale na té jiné planetě zase probíhá vlastně taková vizuální antropologie ruského středověku, a jakoby ruské reality, která je ale vnímaná s obrovskou vizuální nadsázkou a s obrovským maximalismem. Ty Germanovy filmy všechny byly nepředstavitelně drahé a náročné na čas. On byl schopný natáčet film třeba 10 let a v tomto ohledu vůbec neměl žádnou analogii. To je samozřejmě postup, který je naprosto nemyslitelný ve světě současného filmu kdekoliv na světě. Tím vlastně trochu navazoval také na sovětskou kinematografii, kde když už nějaký autor získal tu důvěru a směl natočit nějaký velký film, tak vlastně ty prostředky, čas a technické, lidské i všechny ostatní možnosti byly naprosto neomezené. Ten film je zároveň
mimořádně meditativní, v tom vám může třeba některými scénami velmi vzdáleně připomenout poetiku Andreje Tarkovského, že je potřeba se do něj ponořit, je vlastně podobně jako v české kinematografii, třeba v úplně jiné dimenzi Karel Vachek, je to film, který se velmi těžko divácky vstřebává, vždycky část toho sálu odejde nebo usne, a potom ti, kteří zůstanou, tak mají zážitek na celý zbytek života, protože je to film, který předpokládá vlastně jiný typ diváckého přístupu k filmovému obrazu. Nikoliv sledování nějakého lineárního děje a nějakého lineárního sledu efektů, nýbrž předpokládá vlastně takové meditativní diváctví a vlastně ponoření se do reality toho filmu. To je přístup, který také z evropského filmu je málo známý. Takže abych to uzavřel, 10 bodů, které jsem vybral jako určitá těžiště, představuje samozřejmě naprosto odlišné světy. Bylo by naivní, lehkomyslné a naprosto neoprávněné snažit se najít nějakého společného jmenovatele. Já jsem naopak chtěl ukázat 10 úplně odlišných vektorů v poetice současného ruského filmu. Některé z nich jsou mi docela odporné, jiné jsou mi cizí, většina z nich, aspoň tak 7 nebo 8 z těch 10, jsou pro mě osobně třeba imponující nebo vyžadující nějakou další reflexi a další přemýšlení. Řekl bych, že ruský film navzdory obrovským ekonomicky ideologickým potížím, se kterými se spousta tvůrců potýká, je vlastně spíš na vzestupu, že v něm pracuje velké množství autorů, které navzdory poměrům nacházejí dost sil a prostředků k dost zásadním stanoviskům, ačkoliv když tu produkci sledujete jako po nějakých ročních přehledech, tak v 95% je to strašné zklamání, ale to je tak asi v každé velké kinematografii. Spousta ambicí, spousta komplexů v ruském filmu, který se snaží vyrovnat autorskému intelektuálnímu filmu francouzskému, který se snaží vyrovnat americkému blockbusteru, který se snaží vyrovnat velkým válečným filmům, který bojuje s tím propadem dodnes, s tím propadem 90. let, kdy na nic jako nebyly peníze a zdálo se, že sovětský film po sobě zanechal dědictví, na které není možný navázat. Ukazuje se, že navázat je možné velkým množstvím různých cest a přeju vám krásné zážitky při sledování, pokud možno dobrých strhujících ruských filmů, vnutících nás k zamyšlení a ke konfrontaci s jejich myšlenkovým a vizuálním sdělením. A moc vám děkuji za trpělivost.